Kapitola 0 až 15b, strana 11, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vymaluj I1, I2, I3, O4 a vymaluj podle osy. Tak, nejdříve si najdu i1. Kde pak to najdu? Najdu to v řádku I ve sloupečku 1. Tak kde se mě to bude křížit? Tady. A i hned to zkusím vymalovat podle osy. Čili jak je to daleko od osy na jednu stranu, tak to musí být od osy vzdáleno na druhou stranu. Takže I1 je od této osy 1, 2, 3, 4, 5 políček. 1 2 3 4 5 políček. Mám to tady dobře, tady tady ještě, tady to mám přímo u strany, a tady mě ještě chybí 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Aha, to je fikaný tady je o jedno více, Takže ne, abych to nakreslil přímo ke straně, ale ono to musí být od osy stejně vzdálené. Takže pozor na to, jedeme dál. Zelený i2, takže řádek I, sloupeček 2, tady ten už je jenom 4, to už je rychlejší, teďka zkusím žlutou barvu I3, řádek I, sloupeček 3, takže to je zde, je to 3 od osy, to je tady, tady a ještě modře, O4, tak pozor, to je jiný řádek. O, řádek 4, a sloupeček 4, pardon. A to by mělo být někde tady. Takže se budu držet řádku O, dvě od osy, takto. No a kdybych to opravdu překlopil, tak si myslím, že by se mě to obtisklo. Pozor na tenhle ten sloupeček.